Dobrý den, vážení přátelé. Na Svobodné televizi můžeme dneska se pobavit s mým kamarádem Ivanem Kratochvílem, plukovníkem. Podplukovníkem zatím ještě. Ve výslužbě inženýrem, který se účastnil několika zajímavých asi vojenských misí a může nám trochu říci k současnému, řekněme i nebezpečnému vojenskému vývoji ve světě některé základní informace. Bylo by třeba asi začít, Ivane, tím, jak vůbec ten konflikt na té Ukrajině vznikl, že takhle najednou v roce 2021 mohla dojít ke speciální vojenské operaci takováto až, řekněme, nenáviděná od západu vojenský konflikt a zásahy proti dříve bratrským národům, ruskému a ukrajinskému. No, já bych začal takovou větičkou, která je známá, že válka je pokračování politiky jinými, tedy násilnými prostředky. Žádná válka nepadne z nebes jen tak od ničeho. Každá válka je důsledkem, řekněme, politicky a diplomaticky nezvládnutého procesu na daném území, nebo když to bude globální, jakože tohleto má globální konsekvence, tak vlastně té situace, která je na zemi. Takže selhaly asi diplomatické služby, selhala občanská společnost na obou stranách, nebo jak je to možné, že to došlo až do toho stavu, že lidský život nebo život... Do toho stavu, že se tam začali střílet lidi, to nebylo selhání, to byl záměr. Mm-hmm. A ten záměr v podstatě, když si vezmeme jenom ty poslední, nejnovější dějiny, tak můžeme říct, že je to od 14. roku, kdy poskakováním na Majdanu byl svržen poslední legitimní, demokraticky zvolený prezident Ukrajiny Janukovič a byla nastolena vláda, která tam byla, řekněme si to otevřeně, namontována díky úsilí zpravodajských služeb, především Spojených států. Victoria Nuland, která tenkrát byla velmi vysoko postavená v administrativě Spojených států, tak prohlásila, že to byla jedna z nejlepších investicí, kterou Spojené státy mohly provést, protože stála jenom 50 miliard. A za 50 miliard zničili vlastně obchod s Ruskem, mezi Ukrajinou a Ruskem, a vlastně Ukrajinu sebrali, řekněme, z ruského světa a připoutali si k evropskému, to znamená ke svému, do své sféry vlivu. Ono je to složitější, ono v té sféře vlivu v té době bylo i to Rusko. Takže, ale Rusko už mělo tendenci, že bude růst, že bude moc ekonomicky ohrozit Spojené státy, takže jednoznačně šlo se potom, aby bylo Rusko co nejvíc oslabeno. Historicky ta oblast, která byla v té době v podstatě pod největším tlakem, Donbas, to je oblast, která byla průmyslovým srdcem už carského Ruska. A v Sovětském svazu Donbas hrál značnou roli, jakožto těžký průmysl, jakožto zdroj uhlí. A prostě železná ruda taky. No. Tak jo, takže tohleto je jedna z klíčových oblastí celého vlastně ruského impéria, pokud to můžeme takhle říct. A tím, že byl administrativně, tahleta oblast byla přičleněna k Ukrajině, k Ukrajinské sovětské socialistické republiky, tak se vlastně dostala jakoby do druhé sféry. Čím si vyrobili problém, protože vlastně celý levý břeh Dněpru, to je ta východní Ukrajina, byla vždycky ruská. Tam se mluvilo rusky, tam je ruské obyvatelstvo.
i když zrovna o tom Donbasu, co říkám, tím, že to byla průmyslové srdce, průmyslové centrum, tak těch národností je tam spousta. Tam se v podstatě sjížděl celý Sovětský svaz nebo celý Rusko. Jo? Ale převážně tam vždycky byli Rusové, tam mluvilo se tam vždycky rusky. A potom Majdanu začali v Kyjevě vymýšlet takové věci, jako že rusky se nesmí mluvit, Moskaly jsou špatně, všechno, co je ruský, je špatně, ruský jazyk je špatně, dal se zákaz mluvit rusky, jako takový, jako úřední řeč na úřadech, ve školách, všude. A nutili i silou tyhle lidi, aby mluvili takzvaně ukrajinsky. Že ta ukrajinština je v podstatě uměle vytvořený jazyk, který se teď dotvářel vlastně v rámci tady toho Majdanu, to už jako nikdo nedomýšlí. Jo, protože těch nářečí samozřejmě je všude spousta. Teď u nás taky máme spoustu nářečí. Pokud se chceme o tomhle tom bavit, můžeme jít na Slovensko. Slovensko má sice způsobnou slovenčinu, ale za každým kopcem se mluví jinak, jo, ty nářečově. Takže vytáhnout jedno nářečí a tvrdit, že je to řeč, je sice fajn, ale je to jenom politika. Je to nějaký politický bič. A veškeré tohleto úsilí té pomajdanovských vlád vlastně vedlo k tomu, že tam začala být prováděna genocida ruskojazyčného obyvatelstva. Kdo mluvil rusky, byl Moskal, někoho nezajímalo, že je to jeho rodná řeč, prostě budeš mluvit jinak, nebo ti tady ne rozbijem hlavu a ústa, ale zabijem tě. Je spousta videí do dneška uložených, že prostě jenom za to, že někdo mluvil tímhle jazykem, ty bojůvky ho chytli, pověsili, normálně oběsili. Viděl jsem video, kde takhle chytli pár, holka těhotná v 8 měsíci, mladý kluk, 23 let. Neskutečný. Jo. Takže je šílený to. A to, co se dostalo ven do světa, tak byla událost potom v Oděse, kdy byla demonstrace právě proti demonstraci ruskojazyčného obyvatelstva proti řádění těch soldatisek. A dopadlo to tak, že ozbrojené, můžeme říct přímo fašistické bojůvky, protože ty znaky, které oni měli na sobě, všechny se hlásí k historickým emblémům Třetí říše hitlerovské, tak tam to dopadlo tím, že je nahnali do domu odboru, dům odboru podpálili, ty, co utíkali ven, tak pozabíjeli, holky znásilnili a pak je pozabíjeli a šílený zvěrstva. 15 minut drželi hasiče od toho, aby se tam nedostali, aby nemohli hasit, aby opravdu ta hrůza, která se tam provedla, aby byla co největší, aby byla maximální. Tohle to jsou všechno věci, které oběhly svět. Díky tomu po celém světě se zedmula vlna solidarity s Donbasem. Začalo se o Donbasu mluvit. Já o tom mluvím právě proto, že na základě těch indicí, pak samozřejmě já jsem se tam byl i podívat. A to už v podstatě se ta situace vykrystalizovala tím způsobem, že kyjevský režim tenkrát poslal, oni tomu říkali ATO, antiteroristická operace, sebrali armádu a poslali ji na tenhle ten rusky mluvící východ, aby rusky mluvící východ nemluvil rusky. Některé jednotky přišly, protože to byly... Chtěli přežít. No ale byly to Rusové, že jo? No. Takže ty přišli na tu donbaskou stranu, takže pak se tam vykrystalizovala v podstatě normální fronta, která, kde už se opravdu válčilo, jako vojenskými prostředky. Na Donbase byla spousta uložené techniky, těžké tanky, dělostřelecké systémy a tak dále. Takže tam už začalo docházet k normální, v podstatě pravidelné válce. Já, když jsem tam byl, tak
ten přístup už tam byl ne z ukrajinské strany, tam Ukrajinci nepouštěli někoho z cizinců, ale přes Rusko se tam dalo přijít. A první, co mě učili, tak hele, poslouchej, slyšíš to? Taký pst. No tak to dopadne tamhle. Pst. To dopadne tamhle. Když to budeš slyšet takhle, tak sebou prášť, otevři pusu, ucpi si uši, protože to bouchne blízko, tak abys mohl přežít. Jo, takže to byly první, co nás učili, vlastně, aby jsme se tam vůbec mohli pohybovat po tom Doněcku. Bavil jsem se tam s dětma, bavil jsem se tam s babičkama, přistárlejma. Prostě to byly šíleně emotivní zážitky. A na co nezapomenu, tam je park uprostřed Doněcka. A v tom parku byla postavena Alej andělů. Ta Alej andělů je, to jsou památníčky, to jsou pomníčky dětí, které zemřely při ostřelování Doněcka. Ta kyjevská strana v podstatě celou dobu od toho, co ten konflikt vzniknul, nevybíravým způsobem prostě tam to mlátila do civilního obyvatelstva, do čtvrtí normálně obydlených, nekoukali doleva, doprava. Vychází to z té logiky, že mrtvej Moskal je dobrý Moskal. Bože, takže, až takhle daleko došli. Ano, takže oni to tímto způsobem chápou. No, tyhle ty výkřiky v podstatě se dá ještě dneska najít. Jako z té ukrajinské strany, když posloucháte nějaké ty výlevy těch blogerů nebo jo, hlavně mladých lidí, kteří ještě se tolik, když jsou v médiích, nekontrolují a říkají opravdu, mluví tak, jako mluví normálně na ulici. A takže ta Alej andělů je v podstatě vytvořena pomníčky dětí, které tam při tom ostřelování zahynuli. Kolik je jich tam asi těch pomníčků? Já jsem to nepočítal. Já jsem měl oči plný slz. Je tam jeden velký ústřední pomník, kde jsou vyjmenovaný jména a tam vidíte prostě Anička 3 roky. Jo, já nevím. Ivánek 1,5 roku. To jsou zážitky, které prostě, o kterých se špatně mluví i dneska. A jako když jsem se tam bavil s jednou paní, která neměla ruku, ona pak vystupovala i v televizi, byla to rodina, která měla 2 děti, malý baráček, přízemní, se dvorkem. Děcka si hráli na dvorku, ona byla v kuchyni. Bouchlo to kousek od sousedu. Říkala manželovi, běž zavolat děti, jdem se schovat do sklepa, bouchá to blízko. Manžel se otočil a šel, že jde za těma dětma a bouchlo to u nich na dvoře. Manžela to rošlehalo na kaši, ale tím, že on stál před ní, tak ona přežila, akorát ta levá ruka byl trošku vpravo, tak to chytlo, takže jí to rozemlelo levou ruku, takže o tu přišla. Děti na dvorku, když se jí sesypal manžel před ní, tak viděla děti. Hlava zvlášť, trup zvlášť, ruce zvlášť. Ono, když vám pak někdo začne tohle povídat, tak to se těžko na to nějak reaguje. A to byla antiteroristická operace takzvaná. Jo? To znamená, vojenskými prostředky byly likvidováni normální civilisté. Normální lidi, kteří tam bydlejí. Ona tato oblast navíc je specifická tím, že je to oblast, kde už žijí kozáci. Jo?
tam... Ale ještě takhle by šlo doplnit, kde se taková hrůza a taková nenávist mezi těmi Ukrajinci k těm rusky mluvícím lidem? Hele, na to bude asi zpracována spousta vědeckých pojednání. Nicméně můj neodborný pohled, je to ideologické zpracování. Určitě mediálním prostorem určitě, šířící se. A nejenom mediálním, to šlo i přes školy, to šlo přeze všechno, jo, v okamžiku. Ono tam jsou ty konsekvence dlouhodobější. Mm-hmm. Už tu bychom se museli vrátit ještě před první světovou válku, kdy Lvov a prostě tenhle ten západ Ukrajiny se stal součástí Rakouska-Uherska. Mm-hmm. A tenkrát před Rakousko-Uherským generálním štábem vznikl problém. Pokud by ty obyvatelé těch oblastí, které spadly, Halíč, a to, jo, které spadly do náruče Rakouska-Uherska, pokud by je tyhle národy považovali za Rusy a Rakousko-Uhersko by válčilo s Ruskem, tak tyhle ty lidi by se museli internovat. Musel by se nějaký vojenský útvar by se musel dát na to, aby držel v táboře tyhle ty lidi, protože to by byli nepřátelé říše. Takže to by nebylo dobré. Pokud by se řeklo, že jsou to Poláci, tak v případě války s Polskem, Rakousko-Uhersko s Polskem, by ten problém byl totéž. Jo, zase, jsou to lidi, kteří by se museli internovat, což by stálo spoustu peněz a úsilí a to. Tak vymysleli Ukrajince. Mm-hmm. Protože když jsou to Ukrajinci, tak to nejsou ani Poláci, nejsou to ani Rusové. Rakousko-Uherská armáda byla mnohonárodnostní, tam byly český pluky, byly tam bosenský pluky, jo. Takže no, by se udělali ukrajinský pluky a bylo by to fajn. Takže se tam začala velmi podporovat právě ta myšlenka toho ukrajinismu a Rakousko-Uherský generální štáb začal finančně podporovat různé Ukrajince, tyhle ty myslitele, kteří začali propagovat ukrajinskou národnost, řekněme. Jo, jako byl Šuškevič a Bandera a tyhle ty. Mm-hmm. Takže jsme si na tady problémy de facto zadělali tam. No, ono to bylo, ono je to složitější. Tohle to je samozřejmě zase zkrátka pro pochopení toho vývoje jako takového. Za druhé světové války, toho samozřejmě využil Hitler, jo, protože tím řekl, že Ukrajina bude osvobozena od sovětské nadvlády, že, jo, že Němci jim pomůžou, tak oni s radostí. No a samozřejmě tyhle ty Ukrajinci ideoví, tak málo jich nebylo, postavili divize SS. A divize není málo lidí. Jo, takže opravdu jako ta myšlenka tam zakořeněna byla a tím, že se na ní popracovalo, tak pak potom v tom 14. roce se to samozřejmě podpořilo, využilo a rozjelo se to plnou parou. Takže potom vlastně neměli ani šanci ty minské dohody a protokoly být uplatněny, protože už i ten Západ skrytě vlastně podporoval tady ty ukrajinský... On to nepodporoval skrytě, on to podporoval tak, jak to šlo a v podstatě čím víc to bude krvavější pro Rusko, tím lépe pro Západ. Takhle je to chápáno. Protože Rusko tím, že se začalo máhat, že se začalo stavět na nohy, tak přestávalo být tou benzínovou pumpou Západu, která, jo, že to byl jenom obslužný personál, který pro Západ musí dělat všechno a nemá právo na nic. Jo, to je ta známá, ten známý výrok Thatcherový, která říkala, stačí, když tu zůstane 20-30 milionů Rusů jako pomocních dělníků na našich vrtných soupravách. Ten Západ byl prostě téměř až pomatený tím, jak si prostě do ty ruské surovinové zdroje znovu
Ano, co si to Rusko dovoluje chtít, aby zdroje, které má na svém území, obhospodařovali oni. Že jo? A to jsme v podstatě u toho jádra pudla. Jo? No a takže ta válka začala být válkou v podstatě. Donbas trpěl, ten Doněck, Lugansk. A v podstatě ta patová situace bylo potřeba i nějakým způsobem vyřešit. Evropa a i Spojené státy se do toho začaly zapojovat čím dál víc a víc. Ekonomicky, poradci, výcvik ukrajinské armády. A zbraňové asi dodávky. Zbraňové systémy, určitě. Samozřejmě, všechno to. Tak Rusku bylo jasné, že prostě to není věc, která se dá dlouhodobě tolerovat. Mm-hmm. No. A došlo k tomu, že teda v prosinci toho 20. roku ano. vydal Rябков to své prohlášení, dneska se mu říká ultimátum Rябкова, kde v několika tezích je stanoveno to, co Rusko chce. V podstatě nechce Rusko nic jiného, než co mu bylo slíbeno, když byla rušena Varšavská smlouva, když se likvidoval RVHP, to znamená, aby se na to vrátilo do hranic roku 1997 a aby byla provedena denacifikace a demilitarizace Ukrajiny. Na což samozřejmě nikdo nepřistoupil, takže došlo k tomu, že protože už byly ohrožovány vlastně základní věci rovnováhy jaderné. Ono tím, že se ta fronta přibližovala čím dál víc k hranicím Ruska, tak docházelo i k narušování strategické parity, protože některá sila strategická pozemních strategických jaderných sil ruských se dostala na dostřel klasického dělostřelectva. Aha. Klasických raket, jo, z toho území. Což samozřejmě mění rovnováhu, protože by mohly být, tato sila by mohla být vyřazena klasickým dělostřelectvem. To znamená Rusko výrazně oslabeno a pak by se nemohlo bránit případnému útoku. Ta rovnováha mezi Spojenými státy a Ruskem, která v podstatě zaručovala, řekněme, mír, protože ani jeden z nich by nemohl vyhrát, tak v tomto okamžiku by se to mohlo dostat tam, že by Amerika mohla vyhrát. Teoreticky. Toto už mi se zdůvodňoval, nebo připomínal i Vladimír Putin na té mnichovské konferenci ano. několikrát a říkal různé to říkali červené jako, čáry. Ano. A přesto Západ nerespektoval a jel dál. Západ zkoušel překračovat červené čáry, ono se nic nedělo. To zase byla stanovená další čára, taky zase překročí, zase se nic nedělo. Je to tím, že prostě podle sebe soudím tebe. A Američané jako kovbojové nejdřív střílejí a pak přemýšlejí a Rusové zase obráceně, ty jsou strašně líní. Jim strašně dlouho trvá, než něco udělají. A pak, když už se dá. Ale pak, když se pohnou, tak se nikdo nezastaví. Takže jsme si vlastně historicky tak nějak v kostce řekli, kde jsou ty hlavní příčiny. Určitě to byly tedy ty minské dohovory nebo protokoly, kterým Rusové nebo Putin a Ruská federace vkládali jisté naděje, že se zastaví krve prolití na tom Donbasu a Luhansku. A bohužel Západ je využil k tomu, že jako dozbrojoval ukrajinskou armádu a že téměř se snažil i vybavit takovou palebnou silou, aby se třeba i ty Ukrajinci možná i do té Moskvy dostali. Krásný na tom bylo, že opravdu oni neměli zájem utrhnout ten Donbas s Luganskem z Ukrajiny, protože na těch minských dohodách, co jsou podpisy těch předáků, těch samospráv, jo.
tak opravdu je tam jako samosprávné území Donbasu jako části Ukrajiny. Součást Ukrajiny, ano. Jo? Oni takže jako, jim nešlo o nějaké odtržení nebo to. A garantovala to Francie, Německo. Spolková republika ústy a podpisem paní Merklový, ano. Francie panem Hollandem, Lukašenko tam byl jako hostitel, Ruská federace a myslím, že tam byli i někteří ty účastníci nebo zástupci toho Luhanska. I no Luhanska, Doněck, no, tyhle ty. Takže vlastně dá se říct, že tady dnes tu krátkou historii přeci muselo být známo našim útočníkům nebo našim politikům, kde vlastně ta příčina je a proč se do toho ty naši tak střemhlav vrhli. Co pak ta Černochová neumí vůbec trochu analyticky přemýšlet? Ale ta situace byla postavená tím způsobem, že my vrátíme zpátky Lugansk a Doněck do lůna Ukrajiny, Krym vrátíme do lůna Ukrajiny a z těch evropských státečků každý dostane svůj kousíček, který bude obnovovat. Takže bude příležitost pro naše podnikatele, aby tam mohli stavební firmy znova stavět baráky, znova postavit infrastrukturu a my vlastně na tom vyděláme, že budeme na poválečné obnově. Takhle to bylo postavené ze začátku. Myslím tě, ale to tady máme takhle neznalé diplomaty a vlastně rozhodující činitele státu, že si usmyslí jenom svoji představu, nedají si to nějak do souvislosti s tou ruskou politickou koncepcí a v podstatě si říkají takový sny a vize, které jsou opravdu dneska velmi nereálné a pořád budou na té špatné straně války nebo konfliktu? Každý má právo na názor, třeba já si to aspoň myslím, že každý má právo na názor a ten názor by měl být ale takový, že si ho umím zdůvodnit. Jo? A pokud si někdo myslí, že to jde, no tak ať si to myslí, ale jako tady to nejde. Tady je historicky prokázáno, že kdokoliv prostě vtrhnul do Ruska, tak se dostal velmi daleko, ano. To je pravda, vždycky se dostali strašně daleko a myslel si každý z těch útočníku, nebo já bych to řekl, že prostě vojevůdce Napoleon, že prostě on je ten nejlepší a největší a že už má vyhráno a pak v okamžiku, když si myslel, že má vyhráno, tak najednou zjistil, že nemá. A no to je přesně ta situace, do které jsme se dostali dneska. No dobře, ale teď tady není vidět žádná změna v myšlení našich strategů a politiků. A my nemáme strategii. Počkej, ještě Řehka vykřikuje, že půjdeme do války s jadernou mocností. Myslí to ten voják vážně, nebo je už zcela svetovaný? Řehka jenom popisuje to, kam nás cpou politici, kteří jsou ve vedení našeho státu. On jenom popisuje stav věci. No tak dobře, ale takže vedení státu je premiér, vláda 15-18 ministrů, 200 poslanců, 81 senátorů a nad tím prezident generál Petr Pavel. No. A tyto všichni mají tento podobný názor, že vyhrajeme nad jadernou velmocí? Asi to nebude 100%, ale většinou určitě. No tak vážení diváci, toto je zdrcující zjištění, že naše vládní činitelé a nejvyšší představitelé státu si představují, že porazí jadernou velmoc, nemají k tomu téměř žádný předpoklady materiální, ekonomický, surovinový, zdrojový a toto chtějí hrát? Viděl jsi někdy dvě smyčky psů, které se potkaly mezi sebou? No dobře, ale co pak lidé jsou v 21. století? Ne, proč o tom mluvím? Zvířata. V tomto příkladě je to ten příklad velmi trefný, si myslím. Když se potkají takovýhle smečky, tak ten nejmenší hafan, ten nejslabší, zautočí. Ten vyběhne dopředu a nejvíc štěká a snaží se tu druhou partu vyprovokovat. Protože cítí za sebou sílu těch velkých.
Ale furt se ohlíží, jestli za ním stojí, jestli náhodou tam není sám. Tak tenhle ten malej štikající ratlík, to jsme my. No ale to už není ani k smíchu, ani k pláči, to už je na klecový lůžka do bohnic. To se na mě nezlobte, ale toto, jestli dělají námi dobře placení politici. Teď ten premiér má 276 tisíc korun. No právě proto má takovou dobrou výplatu. No dobře, ale já pořád tady postrádám tu odpovědnost za tu logiku. Logika v tom není. Ta logika je v tom, že my nejsme samostatný stát. No jsme součástí obraného společenství NATO, to máš pravdu. Jsme jednak součástí NATO a jsme jednak součástí Evropské unie a zásadní rozhodnutí, která tady procházejí v tomhle státě, jsou nám distribuována buď přes Brusel, anebo přes Berlín. V žádném případě zásadní rozhodnutí se nepřijímají na půdě naší poslanecké sněmovny. Dám ti příklad. Je to pár let zpátky. Já jakožto představitel československých vojáků záloze za mír, což v podstatě byla forma domobrany, plus další představitelé domobran, tenkrát z několika poslanci, to byl Zdeněk Ondráček, Jirka Kobza, jsme udělali návrh zákona o domobranách, aby tenhle ten způsob spojování lidí za účelem, že chceme bránit svoji vlast, byl podchycen i v zákonech. Dali jsme návrh zákona a návrh zákona byl odsouhlasen, prošel parlamentem. Během půl roku někomu došlo, že je to vlastně o tom, že by jsme se my, Češi, vlastně byli schopni dát dohromady a cvičit pro obranu své vlasti. A byl vydán jiný zákon, který v podstatě negoval tenhle ten zákon a veškeré domobrany se dostaly v podstatě na index a celá sláva tohletoho hnutí za svoji republiku skončila. Protože samozřejmě otrok nemá právo, aby byl cvičen ve vojenském umění, ve válečnickém umění, protože by se mohl bránit. A v případě, že by se to otrokáři nelíbilo, tak by ho mohl napadnout a to by bylo špatně. Takže lze shrnout asi, že obrana vlasti je nežádoucí snaha občanů České republiky a v podstatě chceme jít tedy do nějakého válečného dobrodružství s tím, že si přetočíme naši ekonomiku na takzvanou válečnou ekonomiku, že budeme tedy vyrábět válečný materiál a válečný tanky útoční a teď se ptám, ví to aspoň ty někteří ministři, kteří nechají padnout Liberty Ostrava jako výrobce základního materiálu pro vojenskou výrobu a pro vojenskou ekonomiku. Oni to vědí. A tak kde vemou tu ocel na ty tanky a na ty BVPčka a na tu všechnu nezbytnou vojenskou? Naše ocelárny padly proč? Putin rozvlátil přístavy Oděsu. Kromě toho, že levné, sice geneticky modifikované, ale levné obilí z Ukrajiny se nemůže nejlevnější cestou, to znamená po vodě, odvážet do Afriky, tak se objevilo v Evropě, což důsledkem máme kolaps zemědělství v Polsku, v Německu a i u nás. A kromě jiného se tam samozřejmě taky cpala ocel a železo z jejich železáren, z jejich oceláren. My teď máme tady levné železo z Ukrajiny. A teď ten Azovstál nefunguje. Azovstál nefunguje, ale jsou tam ještě další. Je to možné. A oni jsou schopní nás převálcovat.
A my jsme v prvním strategickém týlu. Jo? To znamená, že tady se budou dělat opravy, techniky, generálky, možná se bude něco vyrábět, pojedou muničky, ale jsme v dosahu raket, to znamená, že tady vyrábět ocel, no jako fajn, když nám to Rusko dovolí, ale v případě, že by opravdu byla válka, tak by ty ocelárny skončily, jo, jakožto zdroj. A dostáváme se vlastně oklikou k tomu, co je dneska, že to vlastně není válka, ale furt je to speciální vojenská operace, protože kdyby to byla válka, tak už dávno nemáme jedinou muničku, tak už dávno nemáme jediný strojírenský podnik, protože to není jenom brněnská zbrojovka. Jo? To nějaké palné zbraně, to je... To jsou další a další To je třeba první brněnská strojírna, která je roztažena po půlce republiky, která vyrábí součásti do raket a dalších zařízení. Jo? Takže my v tom válečném úsilí toho boje proti Rusku už jsme zapojeni fest. Ale nejsme vůbec obranný schopný to. Ale to není podstatné, protože úlohou této války je vyčerpat Rusko. A jestli u toho zrovna ruchne i Evropa, a jestli náhodou jakožto vedlejší ztráty budou to, že přestane existovat slovenský národ, že přestane existovat český národ, že přestanou existovat Poláci, to jsou přijatelné ztráty, to jsou slovanský národy. G7, stará sedmička, bude ještě nakonec mít větší území a bude si větší tady moc... Větší ekonomickou moc. No tak to je opravdu nepříliš radostná perspektiva. Takže co dělat proti tomu, aby jsme takhle neskončili? Mně napadá asi jedno. No? Trvale chtít doplatit ty válečné reparace od Němců, dokud ještě žijou a nějaké mají, ať nám převedou ty jaderky. My si budeme prodávat jadernou elektřinu neemisní na území Německa, aspoň částečně. Měli bychom aspoň na nějaký rozumný důchodový fond a případně podpora mladých sportovců v týmových sportech a tak dále. Ale hlavně je to mít lepší politiky. Bez toho se neobejdeme, protože ta politická scéna, dneska vidíme, je to asi rozhodující vliv na to budoucí dění ve střední Evropě a dokonce v Evropě celé. Vidíme to včera v Německé spolkové republice. Německa byla obrovská stávka nebo ještě je, ne? to protesty ještě zemědělců. Teď stojí všechna doprava železniční a i německý spolkový sněm a kancléř Scholz je z toho hodně na nervy a naši absolutně mlčí. Oni neví, že tady ten... No oni neví, jak to skončí, protože oni nevědí, co s tím. No tak protože... jak to zabalí. Ale to nejde. Už jsi viděl kapra, který by si vypustil rybník? A to není o kaprovi, který si vypustí rybník, když mu za chvíli ten rybník zničený ho zabije. No on si furt myslí, kam mu teče? On si furt myslí, že to stihne utíct. Tak to si myslím tedy opravdu, že jsou hodně, hodně naivní naši politici, když si myslíme... Vem si Zelenskýho. Ten má baráky v Izraeli, má baráky na Floridě, dokonce má papír o tom, že je obyvatelem Floridy, to znamená, že vlastně by měl mít i občanství Spojených států amerických. Takže jako je otázka, jestli tam samozřejmě stihne odletět, ale... To je představa lidí, kteří prostě koukají v první řadě především na sebe. To já si myslím, Ivane, že i ty služby si ho najdou kdekoliv na světě a že v podstatě ten člověk je... Ale on si myslí, že si ho nenajdou. Čili ty naši nežijou ve vzduchoprázdnu, ty žijou opravdu v reálném světě. Vidí, co se děje na Gaze, vidí, co se děje tamhle někde jinde ve světě. Vždyť přeci ta situace je velmi napjatá celosvětově. Nechme naše vyslaře,
který sedí u vesla a myslí si, že prostě s tím veslem přežijou všechno v ruce. A tohle všechno je vlastně důsledek toho, že ten svět, jak byl zkonstruován, už nedrží pohromadě, že to praská. Jo? A to je jak když barák, který už prostě je dávno po životnosti, tamhle upadnostník, tady jsou vyvalené dveře a jsou tam praskliny a teď se jenom čeká, když se to zhroutí vlastní vahou, tak to je momentálně náš svět. Tak, jak ho my známe a tak, jak je nám předkládaný v České televizi a dalších těch mainstreamových sdělovacích prostředcích. A to, co se děje ve světě, jsou v podstatě takový ty sopky, které prostě, tam to bylo slabé místo, tak to bouchlo. Problém Izraele existuje od doby, kdy Izrael jako stát vzniknul, po druhé světové válce. V podstatě na jeho existenci máme obrovskou zásluhu my, jako Československo, že vůbec existuje. A Izrael je obklopený muslimskýma státama, které jsou mu, slušně řečeno, velmi nenakloněný. Proběhlo několik izraelských válek, které měly za účel smíst Izrael do Středozemního moře, aby Izrael neexistoval. Pásmo Gazy v tom hraje takovou speciální roli, protože za doby Jásira Arafata se řeklo, dobře, bude legalizován stát Izrael a bude legalizován stát Palestina. Což je to dnešní pásmo Gazy. Stát Izrael byl legalizován, ale stát Palestina nebyl. Na Jásira Arafata zlikvidoval Hamás. Hamás si nepřál, aby Jásir Arafat dokončil vznik státu Palestina. To je divný, že? Říkají, že ten Hamás je vlastně ten vlastenec, ten národovec těch Palestinců. Hamás v podstatě tam v Palestině převzal veškerou moc. Politickou, ideologickou. A zlí jazykové povídají, že za vznikem Hamásu stojí různé tajné služby. A Hamás je v podstatě natolik, nechci říct revoluční, protože to není revoluce, to je, on je opravdu extremistický. On je natolik extremistický, že ani ostatní muslimské státy tyhle ty lidi nechtějí přijmout na své území. Všimli jste si toho? Nechtějí. Izrael řekl, tak si je vemte k sobě a my to vyčistíme. Ne, nikdo si je neveme. Ani Egypt, ani Jordánsko, nikdo je nechce. Protože to jsou islamisti. To jsou lidi, kteří prostě jsou vychováváni v tom, že zabít žida je to nejlepší, co v životě může potkat. Jsou matky, které jsou pyšné na to, že jejich desetiletý syn vzal na sebe vestu plnou výbušnin a šel se odpálit do Izraele. A to jsou lidi, kteří jsou tam. Ano, to, co tam dělá Izrael, tak nemá s lidskostí nic společného. Ale umíte si představit tyhle ty lidi, kdyby přišli do Evropy? To je neskutečné. Co by nás čekalo? To je jeden konflikt, který v podstatě nemá řešení. Má, ale není to lidský řešení. Další zamrzlý konflikt, který je ještě z dob korejské války, že jo? Máme Jižní a Severní Koreu. Severní Korea v podstatě dlouho byla izolovaná sama o sobě, takže aby to přežili, tak v podstatě militarizovali celý svůj národ. Jsou to Korejci stejně jako ty Jižní. Do Jižní Koreje Spojené státy nainvestovali spoustu peněz, spoustu inovačních technologií, postavili z Jižní Koreje, udělali tygra.
tomu se ty Korejci nedopracovali svojí pílí. Ne, že by tam nehrála ta jejich píle roli, ale tu zásadní byly americký peníze a technologie z celého světa, které se tam spaly. Takže se tam z toho udělal právě takový obrovský průmyslový tygr, aby ty severní Korejci viděli, že se dá žít líp. V podstatě takovýhle ekonomický zázrak dělali v době, když existovala železná opona ze západního Německa. Ano, Marshallův plány a tak dále. Ano. A že to jsou konflikty, které nám teď hrozí. A Tchaj-wan, to je v podstatě to též vůči Číně. Takže to jsou takový odjištěný miny z toho globálního politického pohledu, které mohou velmi rychle bouchnout. Bouchnout tím, že tam dojde ke konfliktu. Válka na Ukrajině, z našeho pohledu to je válka, válka, která v podstatě požírá veškerou schopnost Evropy. Tam ne, že válčí Ukrajinci s Ruskem, tam válčí celá Evropa s Ruskem, tam válčíme my, protože musíme si uvědomit, že to nejsou jenom ty vojáci, co jsou na frontě. Za těma vojákama, za každým vojákem stojí desítky lidí, který vlastně umožní to, aby ten voják na té frontě mohl být. Jo? To je výroba lékařských přístrojů, zařízení, obvazy, munice, zbraně, výstroj, boty, hadry. Ty musí jíst, musí mít kde odpočívat, musí se mít kde cvičit. Veškerý tenhle ten servis těm armádám někdo musí dělat, protože pokud toho dělat nebude, tak ta armáda přestane fungovat, prostě se rozloží. Na tomhle tom všem se podílí celá Evropa. Někdo víc, někdo míň. Teď je vidět, že už Evropa i ztrácí tu sílu a tu schopnost udržet tu armádu v bojeschopném stavu. Protože za ty dva roky, co se tam válčí, tak vlastně veškeré zdroje Evropy byly vysáty. Přes veškeré ty obrovské prachy, které se tam spolu ze Spojených států. A znova se musím zeptat, toto opravdu žádný analytický útvar Ministerstva národní obrany nebo obrany vůbec ani někde v tom NATO centrále v Bruselu neuměl dopočítat, že když se prostě ten ruský medvěd dá do toho pohybu, že to prostě není pro nás vítězná varianta? Ale s tím nikdo nepočítal. Všichni byli přesvědčeni, protože v Rusku je natolik silná pátá kolona. Všichni byli přesvědčeni, že to Rusko se rozpadne zevnitř. Že tohle je jenom vnější tlak, který přivede k tomu, že jako když píchneš do balónku, že to bouchne. Takže no, to nebouchlo. Hlavní, asi bych řekl, chyba byla přeceněna ta pátá kolona. Pátá kolona a možná vlastně selhaly i služby tedy, protože ty měli vědět reálný stav. Nikdo není dokonalý. A oni třeba věděli, ono to tak vycházelo. Nikdy ti to nevyjde na 100%. Jako to se dělá jako, já nevím, s 80% pravděpodobností. Jo? To je všechno pravděpodobnostní počet. Tam prostě vždycky může dojít k něčemu, co, s čím nepočítáš, protože co je teď jako marginální, ale v daném okamžiku se to projeví jako zásadní. Jo? A do té doby s tím nikdo nepočítal. Nikdo nepočítal, že v Rusku místo, aby šli demonstrovat do Moskvy, že svrhnou Putina, tak začali dobrovolníci chodit na frontu. A to takovým způsobem, že se nemusí tam dělat mobilizace, protože dobrovolníků je víc, než kolik je těch zmobilizovaných. 400 tisíc hlásili, že už mají nových rekrutů. A kde jsou ty lidi? Ty na té frontě nejsou, ta fronta je furt stejná. Dobře, jsou tam ztráty, něco se musí doplňovat. Ale ten obrovský nárůst početní, co je v ruské armádě, tak ten na té frontě není. Se na to připravujou, kdyby nám... Ty pořád ještě na něco čekají. No takže to je až ta téměř děsivá varianta, že ta denacifikace může skončit až na tom Lamanči. Ano, pokud dojde k tomu, že v letošním roce je naplánováno spoustu pozemních cvičení v Litvě, Lotyšsku, Estonsku, na hranicích s Běloruskem.
Takže pokud se stane, že nějaká tanková četa zabloudí, Nějaká raketa uletí a objeví se na běloruské straně, tak ano, pak se může stát, že v konečném důsledku po roce, po dvou, po třech budou ruská, běloruská a další vojska stát na Lamanči nebo znova v Berlíně. Takže ten vývoj může být na té Ukrajině asi predikovatelný jakým způsobem? Někdo namaloval v Oděsu, dokonce i Charkov celý, dá se říct východní blok nebo východní břeh, levý břeh Dněpru. Dokonce jsou i ty hlasy jiný, že nikomu nic nedej a vemou Ukrajinu celou až na polsko-ukrajinskou hranici, protože chtějí opravdu tu denacifikaci dotáhnout do cíle a do pořádného konce. Zatím, tak jak to vypadá, tak Rusko se někam nežene. Oni postupují 500 metrů, kilometr za den, pak stojí týden. Je to velmi pomalý postup, ale je to postup, který maximálním způsobem vyčerpává ukrajinskou armádu. Spíš západní dodavatele. V podstatě celou Evropu, protože už v tom jedeme všichni. Vem si, že na nový rok, na Silvestra, Ukrajinci díky tomu, že dostali od nás vampíry, tak s našimi asi slovenskými raketami z těch vampírů obstřelovali Bělgorod, což je město, které je v podstatě bez posádky. A trefovali se tam, kde bylo kluziště, nákupní centrum a to. Takže v podstatě zase by zasáhli pokud možno co nejvíc civilního obyvatelstva. Rusko to chtělo řešit dokonce na půdě OSN, ale naši slavní diplomaté odmítli se zúčastnit toho. Nicméně, proč o tom mluvím? Tohle jsou všechno věci, které jsou provokačky na to, aby Rusko ukázalo, co umí. A Rusko zatím tvrdě dodržuje válečné právo a likviduje především infrastrukturu. Ať už válečnou výrobu, spojovací infrastrukturu, to znamená železnice, silnice, uzly. A teď dokonce trefili nějaké obchodní centrum, v kterém se avšak vyráběly některé ty dronové ano. součástky, nebo montáž dokonce dronů. To jsou věci, které prosakují časem. Jo? Toto byl obrovský raketový úder, jako odpověď tady na to. A oni trefili centrum, no ale to centrum trefili v noci, když bylo zavřený. Proč budeš obchodní centrum bombardovat v noci, když tam někdo není? No protože v tom obchodním centru se montovaly drony, že jo? Vojenské zařízení. A to samé, to bylo v Oděse. Proč mluvím o Oděse? Protože z Oděsy přivezli určitý počet našich důstojníků. Takže my jsme tam až po lidskou sílu účastní. My jsme tam účastní včetně lidské síly. Nejenom Poláci, ale i my. Takže co dál? Kde se může Rusko zastavit? Určitě se Rusko nezastaví tam, kde je teď. To by byla prohra. To by byla politická prohra, byl by to konec v podstatě té vládnoucí kliky, která dneska je v Kremlu. A ti lidé, kteří jsou v Kremlu, mají skoro 90% podporu obyvatelstva. Takže ti za těle těch podmínek neukončí ten boj. Ukončí ho, když bude denacifikace a demilitarizace Ukrajiny. To znamená, kam dojdou ruská vojska? Určitě celou Luganskou a Doněckou oblast, určitě celou Záporožskou oblast. A teď se koukněme do historie Ruska. Cherson jako takový je čistě ruské město. V Chersonu bylo první loděnice, kde se postavila první černomorská ruská flotila za Kateřiny II.
Takže Cherson určitě. Oděsa je ruské město, které založila Jekaterina II. To nikdo nepustí. Nehledě na to, že z Oděské oblasti a z Nikolajevské, ano, z Nikolajevské oblasti je přístup do Podněstří a Podněsterská republika, přestože je neuznaná republika, tak neexistuje de jure, ale existuje de facto. A tato republika je ve velmi přátelském vztahu s Ruskem. S Ukrajinou má napjaté vztahy a s Moldávií, no jakž takž to jde. Nicméně Moldávie tím, že tekonc se hodně rumunizuje, mám-li to říct takhle, tam získávají Rumuni velký vliv. Mm-hmm. Prezidentka Moldávie je Rumunka, cizí státní příslušník, proč ne, že? Takže v Podněstří mají strach. Takže Podněstří určitě bude chtít, aby mělo přímý koridor, pozemní přístup k Rusku. Nehledě na to, že na území Podněsterské republiky je obrovský sklad muničák z dob studené války. A podle odhadů ruských odborníků, pokud by tenhle ten sklad bouchnul, tak to je jak 2-3 hirošimské atomovky. Aby jsme si dokázali představit, kolik munice v tom skladu je. A tenhle ten muničák hlídá jedna brigáda ruská. Takže to je další ostrůvek napětí, který tam je. A zatím to válka není, protože tady se neválčí. Takže opravdu se válčí jenom na tom... Na tom levém břehu zatím. Na tom levém břehu. Jak vypadá podle tebe naděje Polska, že si vemou náhle část toho svého bývalého území? Dokonce i v Rusku je to vnímáno s některými lidmi celkem pozitivně. Ať si to vykoušou sami ty Poláci. Ať si Poláci srovnají ty banderovce sami, protože Volyňská rezňa, kdy byli vyvražďováni Poláci, Češi, Židé, těmhle těma takzvanýma ukrajinskýma vlastencema, dá se dohledat na internetu spousta fotek, když jsou tam dítě, já nevím, půlroční přibitý na dveře, dítě půlroční přibitý jazykem ke stolu, takže se udusilo, protože ten jazyk vytažený přibitý ke stolu, děti přivázaný ostnatým drátem ke stromu. Takže to je ta kultura ukrajinská, která je nám sem v podstatě dodávána a propagována. Takže ať si to leto Poláci srovnají sami, ale já si myslím, že ta denacifikace Ukrajiny proběhne tím, že ať už ta linie, kde se ta ruská vojska zastaví, bude Dněpr, to znamená Kyjev, že Charkov je ruské město, rusky mluvící město, určitě spadne do sféry vlivu Ruska jako takového. Jakým způsobem, to nevím, protože já tomu nevelím, nemám ani tu kouli křišťálovou. Nicméně z vojenského hlediska Charkov se nebude dobývat. Charkov je příliš velká pevnost, výrazně větší než Mariupol, takže Charkov se nechá vyhladovět. Prostě se obejde, protože by to stálo šílenou spoustu životů mých vojáků, jo? Řečeno takhle, z hlediska toho ruského generála. Takže hrady se nedobývají, hrady se nechávají vyhladovět a až když obránce není schopen se bránit, tak pak se dobíde. Tak co doporučit našim strategům? Našim strategům můžeme doporučit jenom to, že aby včas odešli do důchodu, aby se na ně zapomnělo, anebo aby si sehnali nějaký ty ranče tamhle ve Spojených státech nebo hodně daleko. Doporučoval bych Jižní Ameriku.
tam se už dlouho neválčilo, tam je v celku klid. Takže jednoduché návěští. Zbavit se špatných politiků. A najít dobré. Najít dobré, vlastenecké. Řekněme i se slovanskou jsou náležitostí orientované určitě. Politiky. A zvažovat, že tady už asi jiná pšenka nekvete. Protože ten Západ se opravdu dostává rychle, alebo opravdu rychle do velké krize. A když bychom měli říct, jak to může skončit, doufejme, že to tou třetí světovou neskončí, protože to by byla asi jediná, bych řekl, cesta z jejich zatím chápání světa. V podstatě můžeme říct, že třetí světová válka začala ve 14. roce Majdanem. To, že nedosáhla ještě té své nejkrvavější fáze, to znamená, že se nešáhlo po jaderných strategických zbraních, zaplať pánu za to, to je svým způsobem zázrak. No ale přesto to neomlouvá, když už je tam jenom na Ukrajině přes milion trvalých válečných invalidů, několik set tisíc obětí i na ruské straně. A podle toho, jak jsou známy. Plánovány a jak jsou stavěny rozpočty států ve světě, tak tahle válka, já bych byl strašně rád, kdyby v letošním roce skončila, ale pravděpodobně neskončí, protože pořád ještě jsou peníze na to, aby se válčilo. A čím víc Slovanů bude mrtvých, tím pro někoho lépe. Bohužel. Příště se sejdeme, Ivane, na lepší, téma. Pozitivnější a řekněme veselější téma. Takže děkuji, vážení přátelé, za trpělivost s naším hostem. Povídáním a hostem Ivanem Kratochvílem a věřme, že příště až do měsíce se třeba stanou už nějaký zásadnější změny k lepšímu v české politické scéně. Takže na závěr můžeme říct, že nás bude čekat sice krušná doba, ale určitá naděje tady je. Bez pardonu. 100%. Děkuji za pozornost. Děkuji všem, kteří vydrželi až do tohoto okamžiku nás poslouchat. Bude-li.